buď hodná. Nekřič. Narovnej se. Ta je ale roztomilá. Držíš dietu? Proč si nemaluješ? Jseš moc namalovaná, jen se na sebe podívej. Co to máš na sobě, vypadáš jako kurva. Vypadáš špatně, musíš pořádně jíst. Proč jsi to udělala? Chováš se jako dítě. Jsi moc pěkná, jak to mluvíš. Říká se, že ty tvoje vlasy, to je teda něco. Z tebe už je ženská. Ta je hezonka, úplná princezna. Ty nejsiš mít děti. Jseš feministka? Jak to chodíš? Ne, to je pro kluky. Vezmi si boty na podpatku, budeš mít hezčí zadek. Dávej si pozor, na podpatcích budeš vyšší než on, bude to vypadat blbě. Kdy bude svatba, kdy budou děti, chodíš s někým? Fuj, no ne, žiješ sama, se zbláznila, tomu nerozumím. Ty se neepiluješ? Slibuju, že tě nebudu příliš ochraňovat. Slibuju, že tě nebudu nadávat. Budu máma. Máma kamarádka, fajn máma. Máma psycholog. Máma, si kterou můžeš mluvit o všem. Budu doktorkou, vypravěčkou, kuchařkou, žonglérkou, fyzičkou. Budu tě inspirovat ke tvým snům. Dám ti sílu k jejich splnění, dám ti všechno, všechno. Budeš mým bohatstvím. A ty na mě budeš pyšný. To ti přísahám. Budeš na mě pyšný. Zvolíš mě nejlepší matkou na světě. Díky mně objevíš svět. Vychovám z tebe dobrého a skvělého člověka. Uskutečníš zázraky a budeš mým synem. Budeš mým synem? Řekni, přijdeš ke mně někdy. Je mi 27 let a ty tu ještě nejsi. Ty tu nejsi a možná tu ani nikdy nebudeš. A já na tebe čekám, doufám v tebe, prosím tě. Příroda se na mě vybodla. Vysmála se té malé holce, která se tě vystila. Rodina je netrpělivá, lékaři na mě tlačí. Řekni, přijdeš ke mně někdy? Položili mi ho do náruče a já jsem pochopila. Podíval se na mě, začal plakat. Taky jsem začala plakat. Plakala jsem, protože jsem pochopila. Plakala jsem, protože jsem mě uspěla. Podívala jsem se na něj. Na to malé stvoření, které ze mě právě vypadlo. Chtěla jsem, aby mi připadalo nádherné. Modlila jsem se, abych něco ucítila, něco silnějšího. Blesk z čistého nebe, o kterém se všude básní, mě nezasáhl. Čas.
Dávám prostor lásce, aby se mě zmocnila. Aspoň trochu. Ale ono nic. Dobře o dítě pečujete, děláte si o něj starosti a to je známkou toho, že k němu cítíte lásku. Jak dlouho musí člověk studovat, aby dokázal říct takovou blbost? Nenávidím si, že taková slova dokážu vyslovit nahlas, vůbec je vypustit z úst. Snažím se mu to vynahradit. Proto se mu to snažím vynahradit. No? Vždycky je velmi dobře oblečený, hraje fotbal, dělá judo, divadlo. A navíc, každou středu máme den jenom pro sebe. Jsme spolu, někam jdeme, modelujeme, malujeme keramiku, jdeme do zoo. Má pokoj jako z dobrodružného románu. Má všechno. Nemá nic. Necháme mě. Díváme se na sebe jako řidiči aut, co se míjejí na silnici. Ta ženská má hladné srdce a ani si nezaslouží, aby se o ní mluvilo jako o matce. Stojí za hlavu. Začala jsem se nenávidět mnohem dřív, než jste s ním přišli ty. Bylo by mu líp, kdybych tady nebyla. Jednou se to dozví, pochopí. Doví se od někud, že ho matka neměla vůbec ráda, že raději odešla. Nechala ho tady. Nikdo mi to neřekl. Nikdo mě nepřipravil, nikdo mě nevaroval. Pořád se nám dokola přihazuje to samé, že je to přirozené, že až přijde ta správná chvíle, tak budeme vědět. Ale ona nepřišla. A co teď? Co mám teď dělat? No, kde jsou metody, prášky, léčba? Na spořícím účtu mám 67 483 euro a 26 centimů. Jsou vaše? Dám vám svůj život, aby měl všechno potřebné, aby mi nic nechybilo. Protože určitě mu bude něco chybět. Taková ironie. Vždycky jsem dávala všechno za vinu matkám. Co to dělá? Co tvoje matka udělala? Špatně, že jsi takový, taková. Co zase pokazila? A teď? Přišla řada na mě. Co jsem pokazil? Co se stalo? Dívám se na něho. Já se divím, proč se jeho tělo takhle vrtí. Už jste někdy sledovali vrtící se tělo? Co? Vypráví? Já ho vidím, jak se pokouší končit boj, vidím ho, jak se chce zachránit, jak bojuje o život, nechce se utopit, nechce polikat anděličky. Kreolské čtení. Prasátko se zeptalo maminky. Proč máš tak velkou hubu? A on mi odpověděla, taky tě to čeká. Nikdy se neposlouchej starším. Nevíš, co potká v životě tebe. Zabírám místo. Už ho neposlouchám.
Moc mluví. To u chlapa není normální. Tak samozřejmě, že ho mám ráda. Podívejte se na něj. Vidíte ho? Nechává se unést. Ještě neví, vypadá ztraceně, potí se, chudák je v obleku, tohle podneví, no přece ví, ale tak neměl na výběr. Čeká na mě. Opakuje si hlavě svůj prošlov, opakuje ho, opakuje se. Vše si znovu prochází, připravuje se na svoji novou roli. Musí být na úrovni. Nenechá nic náhodě. Nic. A přesto... Nenávidím ho. Nenávidím fakt, že bych ho měla milovat a pak jednoho dne chtít, aby zavřel hubu a až si nebudeme mít co říct. Ne. Neumíš to. Je to silnější než ty. Nedá ti to. Smiluj se, prosím tě, usmiluj! Jdu dál. Krok za krokem jdu pomalu dál. Kněz se proměňuje, nechci říct démona, ale to si netroufnu, ale trochu ano. Všechno je odrazem naší nedokonalosti. Ozvěnou naší únavy, naší lásky, která se podobá vysoké věži z věnečku politých karamelem. Jak bych mohla říct po takovém snu? Ano. Být jako ti, co předstírají, že nevidí, jako ti stírají. Tak udělám krok dopředu. Přinutím se pláči. Pláčem nic neskazím, že jo? Nic se neděje tak, jak by mělo. Sabotáž. Hodiny práce a o nich tak průměrný a směšný výsledek. Tak se snad také rozbečí. Idiot! Chtěla jsem si hrát na první svatý taneček. Bílé šaty, všechno to tralala, objímání, úsměvy, sklenky šampaňského se skříží. Se skříží. Scéna s krájem svatebního dortu vedle vysoké věže z věnečků. Nenávidím věnečky. Proč jsou tam věnečky? Když se dotýkáme, když se nám zdá, že možná teď přišla ta chvíle, kdy se vše změní, když se mi sevře hruď tak silně, až se začnu vznášet, když mě hltáš očima a když mi chvilku připadá, že už máš taky strach, když přijde chvíle, kdy se blíží tvoje ruka, když mi stuhnou záda, když vdechnu s takovou silou, že nepochybuješ. Kéž by se v těch chvílích zastavil čas. Kéž by trvaly navždy, chtěla bych je zachytit. Uhodila jsem tě. Dýcháme, nucený smích, mluvíme, přiblíží se, líbáme se, náš dech splyne, naše těla se roztouší. Bouchnu. A první ránu doprovodí její ozbrojená. Ženská přece svýho chlapa nebije. Zkoušíš to pochopit? Není tu co chápat, čemu rozumět, jen otřesná bolest, nespravedlivá a krutá. Vidím tě, vidím, že jsi ztracený a zničený, že to chceš pochopit, že cítíš, jak pomalu padáš k němu. Není to spravedlivé. Trpím společně s tebou. Není tu co chápat, čemu rozumět, jen otřesná bolest. Nespravedlivá a krutá. Že nejde nalézt svoje místo.
číslo 1. Milá dcero, milá Scarlett, přeju ti, abys nikdy nezažila ten pocit. Přeju ti, abys nikdy nepoznala pohled, když se člověk sám na sebe dívá s nenávistí. Aby jsi nekladla otázky, co kdyby, proč, aby jsi nemyslela, že jiná by to zvládla líp. Aby si každý den nezjišťovala, že jiné to zvládají líp. Přeju ti, aby jsi nikdy nemusela stydět. Aby si neměla strach, že nerozumíš. Představ si, že všechny odpovědi máš v sobě. Ve svém špatném já, ve svém neschopném já. Přeju ti, abys neměla zbytečná očekávání. Jsou to očekávání jiného života, co pak člověka trápí každý den. Představa, projekce. Přeji ti, abys poznala pravdu. Aby ses nenechala uvěznit démony noci, kteří by tě pomalu a bez lítosti přesvědčili o tom, že nejsi dost dobrá. Od které chvíle jsem se ho nedokázala dotknout. Od které chvíle jsem přestala vědět, na koho se podívat, nevím. Vím jenom, že nikdy může člověk milovat z celého srdce a přesto něco chybí. Jakoby ke svému srdci ztratil cestu. Jakoby bylo příliš velké na to, aby šlo udržet rukama. Nařídit mu vzdát se, nebo bojovat, nebo být trpělivé. Ano, chci bojovat. Ve skutečnosti se bojím. Chtěla bych ti nabídnout naději, ale jsem smutná. Chtěla bych ti nabídnout toleranci, ale jsem pořád ve střehu. Chtěla bych ti nabídnout odvahu, ale mám strach. Chtěla bych ti nabídnout touhu, vášeň, sklon k dobrodružství, lásku k ostatním. Chtěla bych ti nabídnout svoje zkušenosti, i ty, co jsou daleko za rozumem, a hlavně bych ti chtěla nabídnout život. Nic víc než to. Život. Miluji tě, budeš na světě, má dcero. Něco mi řeklo, že se ti hlavou honí divné myšlenky. Musíš být lepší než já, když to je do tvojí školu. Ty tvoje poznámky, ty tvoje pohledy naléhání. Nikdy jsi neudělala čas k tomu, abys mě vysvětlila, abys odložila svou bolest, přestala soudit, nic jiného neděláš. Díváš se na věci špatně, kritizuješ. Ráda bych ti dnes řekla, že jsi mi často připadala směšná. Často si přeháněla, často si byla nedokonalá. Unavuješ mě. Ten tvůj pohled. Nespokojené ženy. Nikdy ti není nic dost dobré. Vždycky je všechno příliš, vůbec, ne, ale. Cítila jsem uvnitř, že se něco děje. Neumím to vysvětlit. Prostě jsem to cítila. Je neuvěřitelné, jaké na to máme my, ženy, šestý smysl. Ano, podívala jsem se do jeho telefonu. To jsem nikdy předtím neudělala. Nechávala jsem to bláznivým, žárlivým, šíleným furím. Já přece nejsem blázen. Nežárlím, jsem normální. Jsem přece správná ženská. Ráda jsem to zase viděla. Blá, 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 blá. Připravila jsem už ráno, jo, žrádlo, jako psovi, ne, promiň, ale rozumíš mi, protože já jsem prostě taková, jim jedno, že to nedává smysl. Nic o mě nevíš. Nic nevíš. Předstíráš, že víš. Nezlobím se. Dcery o svých matkách ve skutečnosti nikdy nic neví. Moje tělo se ho bojí. Moje tělo se necítí v bezpečí. Můj dech se instinktivně zastavuje. Proč?
Co to je za život? Pro Boha, co to je za život? Co jsme to provedli se světem? Co ti necháme? Jaký život budeš mít ty? Svět pláče, vybuchuje, bodí se a pomalu umírá, kromě tebe. Uděláš to krásnější? Chci ti říct, jak moc tě mám ráda. Chci, abys věděla aspoň trochu, kým jsem, kde jsem vyrostla, co mě utvářelo. Bojím se propasti, která by se mohla mezi námi otevřít. Narodila jsem se v době, kdy bylo nejdůležitější, aby v neděli u stolu sedělo hodně lidí. Miluju tě. Miluju a bojím se. Tolik ti toho chci říct. A rozhodla jsem se, že řeknu. Napíšu. Říká mi, že mám psát. Když ti bude nejhůř, vezmi si pero a piš. Taková ironie. Co pak člověk může popsat věci jen tak? Lusknutím prstů, jako by byl u doktora a pak. Tady máte, doktore, uzdravte mě. Na bílé stránce se hromadí černé znaky. Ukaž mi cestu. Co myslíš? Vstej. Cítím, jak se mě zmocňuje zlost. Odlesk. Zrcadla. Mé vlastní nestálosti, mých vlastních slabostí. Dala si mi navzdory sobě svoji tvář. Tvář někoho, komu se mě chci podobat. Tvář někoho, kým už chci být. Jsi mým prvním vzorem neúspěchu. Víš to? Myslím, že ano. Chtěla bych, abychom se měli rádi. Byl mě ráda. Ne jako dítě, které si odnosila, ale jako ženu, kterou jsem se navzdory tobě stala. Navzdory všemu. Ve jménu ostatních nám podobných žen. Jsem sama sobě školou. Jsem svými jizvami, svými naplněnými touhami, svými nesplněnými přáními, svými vlastními rozhodnutími. Jsem si sestrou. Jsem si našimi babičkami. Poletuje ve větru. Ve vzduchu je láska. Zázraky. Kouzlo. Tak jako máme dojem, že všechny naše sny klepou na dveře. Jsem zamilovaná do lásky. Podvádět. Neprohrát. Přidat si do sklenice nebudu. Čas plyne. Noc je krásná. Scarlett na lodi, na roční party. Už ho nemusím poslouchat. Už ho nemusím být. Prostě si ho nevezmu. Odejdu a už o tom nebudeme mluvit. Nic tak hrozného se nestalo. Některé dny budou těžší než jiné. Ale moje tělo se uzdravuje. S drobným úsměvem to poznám. Dýchám, oči se smějí. Cítím, že je vše jednodušší. Podíváme se na sebe. Obavíme. Smějí se.
odchází. Můj milý synu, jednoho dne taky dostaneš moje dopisy. Pokus opravit rozbitý pohár, slepit dohromady střepy a přitom vždycky držet tvoji ruku. Až si zítra s pláčem vrátím, ty tady pořád budeš. Láskající jazykem. Prostě budeš tady a spokojený. Co mi na to nestačilo? Řekni.